was my sole handler at the agency. She supplied information and secrecy, and I sold perfection. We had trust. Then last August 10th, Diana brought the agency to its knees. She flushed all accounts, cut off all communication lines, exposed the agents, and used the confusion to vanish. Now the reformed agency has finally tracked her down and offered me the contract. One day, I will think of this as just another job. After all, this is what I do. I need you to be brave. A man will come and take you away. I cannot go with you. This is how it has to be. This man is different. He will protect you. Please don't judge him for what he might do. I'm sorry. Maybe someday you will understand. '47. This is Benjamin Travis. The money has been wired to your account. Welcome to Chicago. I appreciate you taking this assignment, 47. It is never easy targeting our own, but Diana Burnwood's treason must be dealt with. My wits end in one of the teams, but this is a job for a scalpel, not a hammer. Reasons are irrelevant. Exactly. Good luck, 47. Dámy a pánové, je mi velikou ctí vás opět přivítat u dalšího videa. Tentokrát se podíváme na hru Hitman Absolution. Ježiš, už mi tady do toho nekecej, zkazila jsi mi celý úvod, ženská. Tak, tohle je prolog a z téhle hry bych chtěl určitě natočit celkem dost videí, protože ta hra si to doopravdy zaslouží. Ano, blablabla. Prolog už jsem si prošel, dál už jsem nebyl, zkusil jsem si jeden kontrakt, celkem dost dobrý. Tak, super. Tady se skrčíme. Hra má celkem složitější ovládání, ale to se dá doopravdy... dalo by se říct přehlídnout, protože ty mechanismy, ty jsou úplně suproví. Tohle to bude nejlepší kill za celou hru. Rozbij mu palici cihlou. Try to remain unseen and kill with discretion.
Tak. Tady ho takhle hodíme do popelnice. Tam nějaký biopopelnice. Zales. Tak. Výborně. Tak, teď půjdeme dál, budeme tady pokračovat, OK, tak tohleto. Tak výborně. Další. Tohle si vezmeme takhle, jasně. Já se mám, jestli teďka uslyšíte mýho psa, ale já se omlouvám. Clean kill. Neštěkej pse, jeden chlupatá. Dobrý, díky. Tak opět to schováme tady do kontejneru s listím. Zales. Díky. Tak, aktivujeme se tady checkpoint. Hru se budu snažit projít stealthem, což na mě a stealth. Uvidíme, jak mi to půjde. Tak super, přiblížíme se. Pik. A je po něm. Tak, opět ho hodíme semhle takhle, hezky si ho tady přitáhnem. Tady ho zadampujem. Tak, výborně, Gustavos, zales. Díky. Tady bude se zalizat hodně lidí. Tak, tady tam je evidentně do lesy, tady takhle. Dobrá. Ten má smůlu, ten má smůlu. Tak nevadí, necháme ho tady, víc nebudeme potřebovat. Oh. Tak tohle to bude jiná už trošku. Tak, tady můžete vidět všechno. Jo, jasně. Jups, ne, zádu. Tak, super. Tak, teď ho hlavně ho nesmí vidět, jasně. Tak, tam nikdo nekouká, takže... Tak super, ten je tam schovaný vzadu. A co tenhle? No pojď, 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 pojď. No pojď sem. Ničeho se neboj. Všechno bude v pohodě, nic tě nebude bolet. Dělej něco už. Jinak hraju na lehkou obtížnost, protože navíc teďka doopravdy asi nemám. OK, půjdeš prostě takhle. Tak, nabijem. A teď budu muset sundat tohohle toho, jasně. Tak, máme dalšího, to je super zpráva. Změníme cover. Jinak omlouvám se, že to nemám v češtině, češtinu jsem nesehnal, takže se omlouvám. Tak, výborně, tak tady ten se takhle rozpohyboval. Oheň. Ne. Ne, oni jdou spolu, no to snad ne. A jenže já mám dvě. Ne, jsem. Nech toho. Neblbni. Jinak tady budu asi dost... Oh. Ticho. Škrtíme, škrtíme, škrtíme. Zlomíme vás. Tak. Tomu je to úplně jedno, že mu zmizel kámoš. To je retard. No výborně, tak to se nám celkem dost povedlo. No tak to jsem ani nečekal v skutku teda jako. My tady máme Copperfielda, koukejte, na tu zbraň.
To je boží, to se mi líbí. Hitmana už jsem si chtěl zahrát celkem dost dlouhou dobu. Jo, tak vezmeme. Tohle se mi taky nehorázně líbí. Tak, označíme, ano, výborně, takže. Jo, jasně, to je ta dráha, kterou oni půjdou, jasně, tak to mi došlo až teď, tak to si omlouvám. Tak, pecka, odtáhnem. Tak, ty nic nevidíš, pustíme. Znova si to vezmem. Zamíříme. No tak. Tak teď. A prásk. Cože? Tak nic, ok, nevadí. No tak to uděláme takhle, no. Tak co už, že? Hezky se s nám tady zaháčkoval. Ale... Já chci svoji suitu, já nechci tenhle ten oblek. The guards up ahead will not be suspicious, but you should keep a lookout for other gardeners. Okay, takže my se teďka budeme muset vyhnout tam těm lidem. Od té stejné firmy tady těm. Co to je? Thorn Wolf? Zahrajeme si Valve? Ok, tak asi pustíme nějaký zavlažování. Jo, jasně, už to chápu. Jo. Ok, tak jdeme sem. No, tak to jsme prošli suprově. Dobrý. To by šlo. Tak, teď se převlíkneme opět. Toto. Fuj, pane bože. Tak, výborně, tak. A teď tudy, jasně. Kde se lézt? Dolů? Jo, dolů, jasně. Já bych se takhle nemohl spouštět, sakra. Hlavně nenápadně. Jsou super pohyby. Ještě lepší. Plask. Ty jsi to rozbil, vidíš to? To jsou retardi. Tak, téčko, převlíkneme se za tohle toho, pač ty mají taky lepší oblečení. Tak, výborně. Aktivujeme checkpoint, to je super. Hrneček si brát už nebudem. Přece jenom potřebovat to asi nebudem už. Tak, je tady někdo? Není. Výborně. Tak, tady vypneme kamery. Hlavně nenápadně, agent 47. Kdo to tady na to? Proto to tady hulí. Dobrá, co je tohle? To evidence. No, nebudeme se ptát. Dneska tady takhle doděláme akorát prolog. Jo, jasně, to jsou karty do dveří, asi ne? Tipnul bych si. Get key card. Mansion ground floor. Takže my se budeme muset vyhnout těm strážím nějak, víceméně, ale že oni po nás nepůjdou.
Tak super, to je náš cíl. Jo, jasně, už jdu, už jdu. Ups. Hrníček. Proč nemůžeme udělat nic s tím hrníčkem? To prvé budeme moc? Nebo co jako? Jasně. Takže bude si chtít dát kafe. OK, takže... necháme ho se napít. Potom mu tam něco sípnem. Nějaký jedík nebo něco. Určitě máme nějaký jed. Teda doufám. Tak, tam můžeme vidět tu dráhu. Tak dělej, pojď si pro kafe. Nemáme na to celý den. Tak pojď, dělej. Dej si to kafe. Dělej, pojď si pro to kafe. Jasně, že nebude riskovat žádnou infiltraci, no, to je trochu pozdě, hochu. Sklamu tě. Tak, tamhle jsou dva. No moment, ale počkat. My budeme si zjít asi... Co to je tamhle to? Tohle. Tak jo, ty až si dáš kafe, otočíš se, tak já si vezmu tamto. Jasně, něco ví o kafi. Tak už se otoč. Sice jsem chtěl, aby si došel pro to kafe, ale... Tak teď už ho polož. Škoda, že ho takhle nemůžu ani přetáhnout jako k sobě. Co s tímhle, nic? No tak já budu muset vzít nějaký jed, teda předpokládám. Takže tohle to nic. A co tady tohle? Něco. Aha, jasně. Jasně. Co pak je toto? Tam někoho můžeme dát, že? Jasně. Akorát teda, jak se... Ježíš, no bože. OK, tam líst nebudu, ale... Tady je moc lidí na to, abych to nějak čistě provedl. Tohle zabijet nebudu. No a co s tím ale? The hit shall not dissolve any hints of foreign substances. No vlastně, ale... Já to sakra nevím používat, to je na tom co nejhorší. Jo, tam ten si užívá kávčo, takže já se tady zkusím rychle přesunout. A co ty? To jsou teda... Sakra! Dobře, tak to se nepovedlo. Ježíš, já jsem dřevo. Jo, já to nějak dostávám teda.
dostaneš to do ruky. A než ty. OK, tak to se zrovna dvakrát moc nepovedlo, ale... To je kuchař, jasně, dobrá. Akrát non-target casualty, že bychom neměli zabíjet tyhle ty, ale... Co už člověk nedělá, tak. Vezmeme si tady nějaký zbraně od nich. Ale tebe nechci zabíjet. Ale už jsem v mínusu zase, no tak to není dobrý. To sakra není dobrý. Pojď sem ty. Tohle to kdybych předtím otevřel, tak bych možná vyvolal trochu zmatek. No, nevím jestli to má vůbec cenu zkoušet. Je. Yeah. Nevadí. A my se musíme dostat sem, předpokládám. OK, tak sem, ne? Jo, my si vlastně musíme vzít ještě tu kartu od něho, no jo, já bych na to úplně zapomněl. Co pak se to stalo? Ne! Já jsem byl teda. Fire poker. Oh, výborně. Tak, ale my si vezmeme tady tu kartičku. Výborně, máme kartičku. Co zase? Jsou dva? Já tě taky mám, toho se neboj. Tak nabijem. A to už by měl být akorát ten kuchař tam, to že? Jaha, dobrý, tak to jo. Pojď sem. Ach jo, mně to tak strašně nejde. No nevadí, no tak co naděláme? Přece jenom je to ještě prolog, takže... dobrá, takže... Čím víc bodů, tak tím si budeme moct... jakože... Unlocknout... nový schopnosti, dalo by se říct. A tady jdeme za tu Dianou. Která to schytá docela špatně. I should kill you. Why did you do this? 47. Everyone from this thing. We all have our limits, even you. 47. We used to have honor. No. I had to take her away from the doctors. I knew you would understand. Fuck. Something's not right. You won't last long. There's no time. You
still have a chance. In my room. A letter. Now go. Take the girl and run. Before Travis finds out. Please. Tak tady jste mohli vidět smrt Diany teda, mě to nic moc jako neřeklo, ale určitě se ten příběh ještě rozvine, takže s tím počítám, ale ne, neschovávej se, ještě dobře. OK, takže oni jsou ještě tady za rohem, takže... Aha, oni jsou ještě někde úplně jinde. Tak, point shooting. Turn the camera to focus on your enemy, then lock the shot. All enemies are dead. Prostě skill hitmana, no? To je paráda. Prostě vidíte, pointing shooting, pecka. Prostě. Tak, ani se nebudeme převlíkat, protože... K čemu převlíkat, když máme takovýhle hadry použít, jo. To nedává smysl. Tak, ježiš, já to dal stop picking lock. A to už to měl. Tak. Agency won you. I don't know. I guess I might have. Diana did this for you. Why? Please, she was my only friend. She took me away from the doctors. Tell me about the doctors. It's really blurry. Really bad dream. Why? We need to go. Tak, tady jste mohli vidět teda, že jsme se už odloučili od... O, výborně. Super, my jsme měli 6600 dokonce. Tak, objective complete, 10 000 jasně headshot, tady vidíte 1350. Akorát tady, za to, že jsme byli objeveným teda jednou, a potom non-target casualty z toho, že jsme zabíjeli v podstatě ty stráže, takže... To je celkem takový, no OK, dobře. Tak, jsme se odloučili, tady můžete vidět od té agentury. A jsme tady s tou kamarádkou Diany, teď akorát nevím, jak se jmenuje, což je docela škoda, snad uvidíme. A v příštím díle se pochopitelně podíváme na další misi, takže na to se nehorázně těším. Už teď ta hra na mě nehorázně působí, už jenom tím, jak tam mluvili o těch doktorech. To byla super scéna a jak vidíte, prostě Square Enix to doopravdy umí, takže...
Takže pokud se vám video líbilo, určitě nezapomeňte zanechat like, komentář, popřípadně odběr pro další videa z této úžasné hry a my se uvidíme u dalšího videa. Takže zatím, sayonara. Welcome to your life. Even while we sleep, you will find you acting on your best behavior. Turn your back on Mother Nature. Everybody wants to lose. Make it quick, Geralt. What the? Close your eyes. Hit him! For just a moment, I want to get a little picture right into the camera. There we are. Awesome. Stop. Shoot. Stop. Shoot. Do those words sound the same? What are you doing? Killing monsters.